Jubilejní 10. ročník Dne země se uskutečnil 18. dubna 2015 u lesoparku Borky. Pořadatelem akce byl tábornický klub Arnika Kolín. Tak samozřejmě cílem akce je přiblížit lidem, kteří sem přijdou, ochranu přírody, soužití s planetou, takové také to ekologické myšlení pro svět. Program byl rozdělen do dvou částí. Ráno proběhl úklid lesoparku Borky a na odpoledne byly připraveny stánky a stanoviště s úkoly pro děti. Proč jste se rozhodli přijít? Protože si myslím, že je to dobrý příklad dětem, aby vlastně tu přírodu nějakým způsobem šetřili a starali se o ní. Chceme to tady uklidit, jsme z oddílu průzkumníka, no a rozhodli jsme se, že to tady uklidíme v Borkách. Před zvěstí Dne země byla debata o lesních školkách. Dopoledne neuklízeli pouze účastníci Dne země, ale i dobrovolníci akce Uklíďme Česko. Akce přilákala velké množství účastníků všech věkových kategorií, kteří přišli oslavit Den země. Petra Huková, Televize Kolín.